Dobrý večer. Já se strašně omlouvám, ale nemáte na půjčení kousek chleba? Akutní případ na šestce. Začíná koketovat s herectvím a její hvězda stoupá. Úspěchy se ale prolínají s tragédiemi. Gabino, teď ne, to je váš? Asi voláte sama sobě. Děkuju vám, Madlo. Prosím. Madlo, komu jste měla dát ten katetr? Pacientovi na pětce. No tak to bych měla do pořádku, ale hned. Chtěli bychom všechny k slečně Anetě na ostříhání.